úžasné setkání se dvěma majiteli firmy dneska a s dvěma klíčovými zaměstnanci. Téma penze a důchody. Důchodový audit, finanční audit. Pane Kozil, jsem majitelem firmy, majitelem SROčka, x let podnikám. Jak si mám zajistit slušný důchod a jak si vlastně mám nastavit odvody? Jak se mám vlastně sebe sama zaměstnat? Co mám vlastně dělat? To je jedna z velmi častých otázek podnikatelů, majitelů SROček, kteří mi v posledních měsících píší, volají a domlouvají si se mnou schůzky. Moc vám za to děkuji a předem bych chtěl říct, omlouvám se za tu prodlevu. Chvilinku to opravdu trvá, protože je vás moc, ale to neznamená, že to nezvládneme. Jenom to chce trošku trpělivosti. Takže zvládneme to spolu vždycky, jsem připraven každému pomoct a teď rychle k té dnešní schůzce. Majitelé firmy se mě dneska ptali, jak si mají nastavit odvody sociálního pojištění, jak si vlastně mají nastavit svoje mzdy, aby optimálně něco do systému vložili a to něco potom optimálně vytěžili, až budou ve starobním důchodu. Ano, jde to. Jde to, protože v České republice existují dvě redukční hranice a redukční hranice zjednodušeně odborníci vědí, ale zjednodušeně pro pochopení znamená, a teď to vysvětlím prakticky, když bychom v roce 2022 byli zaměstnaní za 17 121 korun, tak s velkou pravděpodobností z těch odvodů, které odevzdáme do sociálního systému, dostaneme téměř vše, pokud bychom zhruba 20 až 25 let byli ve starobní penzi, což v průměru je dneska každý člověk. Průměr, statistika, samozřejmě ne každý. Jo? Když si budeme vyplácet 50 tisíc, tak do částky 17 121 dostaneme v důchodu všechno v uvozovkách zpátky a z toho, co je mezi 17 120 a 50, už budeme dostávat v tom důchodu jenom 26%, protože zbytek zůstává v důchodovém systému. Pro ty, kteří dneska v tom důchodu jsou, proto se náš penzijní systém a důchod jmenuje průběžný a proto těch 26%, který nám pouze poslouží pro starobní důchod, je takzvaně ta solidarita. Jsme solidární v českém důchodovém systému. No jo, jenomže když počítáte čísla a jste podnikatel, zaměstnáváte lidi, budujete dlouhodobě dodavatelsko-odběratelské vztahy, scháníte lidem práci, scháníte materiál dneska třeba, scháníte takzvaně kšefty, jak někteří majitelé říkají, platíte leasingy, jste možná třikrát, čtyřikrát, pětkrát v kariéře před krachem a pořád budujete něco, rozcházíte se se společníky, já nevím, co všechno mi majitelé povídají za starosti a já tomu věřím, tak nemyslíte často na sebe. Zaměstnáváte se za minimum, abyste si nezatěžovali vaše výdaje ve firmě zbytečně, protože Česko má jedno z nejdražších zdanění práce. No a pak zjistíte v 55 nebo v 65, že váš důchod je nízký, protože jste zaměstnanci své vlastní firmy, která je bohatá, a vy jste chudý majitel své vlastní firmy. A co z toho? V 65 už nic nevyřešíte, v 50 ještě něco zřešit můžeme. V 45, ve 40, OK, ve 35 je to super. Co vlastně ti majitele mají dělat? Optimálně si nastavit své odvody do sociálního pojištění, optimálně si nastavit svou mzdu a vědět průběžně, že když budu v takové mzdě jako zaměstnanec své vlastní firmy s takovými odvody do sociálního důchodového pojištění, budu mít takový důchod. Když budu mít takový odvod do sociálního pojištění, budu mít takový důchod. Když budu mít takový odvod do sociálního pojištění, budu mít takový důchod. Protože v důchodu stojíme na dvou nohách, někdo na třech. První noha je státní důchod. My ho umíme perfektně monitorovat, umíme ho spočítat z dat České správy sociálního zabezpečení, umíme nastavit optimálně odvody pro každého podnikatele. On ví, kolik z toho v důchodu získá. A ta druhá noha, na který stojíte pak v důchodu, je ta vaše vlastní. To, co si člověk napodniká, bohužel, lépe řečeno, nebo, OK, kolik si vytvoří vlastní kapitál, vlastní peníze, vlastní polštář, kolik si naspoří, každý to nazývejme, jak chceme, na stáří. Výhoda toho státního důchodu, který umíme krásně monitorovat a hlídat, je, že když tady budeme 20 let, tak ho budeme brát 20 let. Když tady budeme 30 let, tak ho budeme brát 30 let. Když tady budeme 31 let, budeme brát 30 let. Když tady budeme 5 let, to už možná je výhoda, tak ho budeme brát jenom 5 let. Nevýhoda toho vlastního, že musíme naprogramovat, natajmovat, jak dlouho tady tak asi budeme. OK, v průměru žije člověk ve starobní penzi v České republice 24,8 let.
No tak si na 25 let nachystáme peníze a spoříme si. To ale dělá strašně málo lidí. Strašně málo lidí a strašně málo podnikatelů. Protože myslí více na firmu, myslí více na to, že to jednou prodají někomu nebo předají, což se málo komu podaří, a nemyslí sami na sebe. A to je problém podnikatelů. Podnikatelé, majitelé SROček bývají často, pokud firmu neprodají nebo ji nerozvinou do takových parametrů, že už jim je to pak jedno, a to se tak 10% podnikatelům podaří, podnikatelům, tak bývají často chudí v důchodu a v penzi. Proto dělám pro podnikatele optimální nastavení odvodů. Proto pracuji pro podnikatele v oblasti poradenství důchodového. Ukazuji jim, jak si optimálně nastavovat své odvody do sociálního pojištění. Proto se mě ptáte. Proto každému z těch podnikatelů ukazuji, jaký bude jeho důchod, jak si ho kultivovat v čase, jak si nastavovat odvody. A každému z těch podnikatelů, z těchto lidí, dělám finanční audit. Protože důchody nejsou jenom ve stáří, ale i v mládí. To jsou ty invalidní, první, druhý, třetí stupeň. Myslíte si, že budete spokojeně podnikat, když budete invalidní? Co se stane s vaší firmou, když zemřete a po vás zůstane dítě a manželka a ještě ve firmě společník nebo bez společníka? Už jsem takových situací s podnikateli řešil dost a v posledním týdnu jednu takovou řeším. Možná děkuji za ty příležitosti, které mi dáváte, a možná děkuji i za to, že musím a rád řeším a pomáhám lidem, kteří jsou opravdu v krizi. Víte, když se potkáte s někým, kdo je pozůstalý, až mi buší srdce teď z toho, protože majitel firmy zemřel a teď mu musíte poradit, co s tím dál, tak jsou to ty nejlepší zkušenosti, ale také jsou to takový rýhy v srdci toho, co děláte. Až se mi špatně z toho mluví, protože je to čerstvé, omlouvám se za to. Nezávidím podnikatelům tu roli, často. Nezávidím to všechno hlídat. A neomlouvám také ty, který optimalizují, co se optimalizovat dá. Ale zároveň chápu a velice dobře si uvědomuji, že bez podnikatelů malého a středního řádu, nebavím se o velkých žralcích a obřích firmách, bychom tady ekonomicky nebyli na tom tak, jak jsme byli před covidem. Teď zažíváme takové třetí rok takové krize, doufám, že se z toho dostaneme a že se to všem podnikatelům zase spraví. Mnozí už to zavřeli, nepříznivý vliv, nepřežili to a někteří jedou dál. Měl jsem tady podnikatele před pár dny, který všechny svoje rezervy, které vytvořil, použil na ty 2 roky covidové, aby zachránil firmu a aby si nechal ve firmě zaměstnance. Klobouk dolů před jejich prací, rád pomohu, aby nebyli chudobní v důchodech a v penzích, aby věděli, jaký budou mít starobní důchody, abychom je společně kultivovali a nastavovali, aby věděli, jaký budou jejich invalidní důchody a byli velmi dobře životně pojištěni, protože bez toho jsou háji, a aby věděli, jaký by byly siročí důchody jejich dětí, manželek vdovské nebo vdovecké naopak, ze kterých pak budou žít, a aby si nastavili správně odvody, aby si nastavili správně své finance, životní pojištění a aby si také spořili a investovali peníze na stáří, aby po nich nezůstala jenom firma, kterou je těžké prodat nebo není co prodávat, aby nezůstali chudými majiteli své vlastní bohaté firmy. To vám dneska každý podnikatel dá za pravdu. A máte pravdu, pane Kozděl. Já jsem chudý majitel své bohaté firmy. Dokud člověk je zdravý, dokud člověk podniká a má dostatek času, tak si může vytvořit rezervy na stáří, ale musí si optimálně nastavovat odvody. Jako každý živnostník, jako každý jiný, kdo si může ty odvody nastavovat podle sebe. Protože u zaměstnanců je to zase něco jiného. Ale o zaměstnancích a o živnostnících speciální video už brzy. Děkuju všem.